Já jsem do ní nemohl střílet, já se, o ně se bugl normálně, já, ona se Leona bugla do té Ashky a já jsem nemohl kliknout ani na jednu. No já jsem, ale my se, a zase vole. Oj, je dobře, ale to dobře zahrál. Já mám ještě odprchnutí. Jdem. Ne, já jdu. Já si prdel. Já vím, to má moje chyba, ale já jsem myslel, že ho zabiju. Ale ty tam přišel ještě ten Vladimír a jako Oriana žádný jako nic. Ona žádný jako, ne, že bych... No ale já vím, ale já bych ho zabil, ale on mě prostě dal jeden hit a vždycky se dojíval o ten demi, co jsem mu dal. A ještě přehýloval. Ale tam ještě Vardek. No. Aha, dobrý no, tak já jsem dostal zase půlhodinový stun, hej. Ve fightu 2 vteřiny a stun 2 vteřiny. Jo, to mám rád.
To mě poser, vole, jak... Já jsem byl staknutý mezi něčím. Já jsem nemohl chodit. Vata, pak. To máme jako to vyhrát, jako upřímně. To bylo jako... Já si chtěl propnout. Pok. Nechci zareagovat ani. I will probably die, but we can try. Whatever. Dva půlka, no. Oni ho zabili, tak oni to jako zabili celkem. Nic nepomalej. Budeme hodná. Nějaký SS-ko, jo. Otočíme na otočitelnou hru. Pus. Nemám. Že jsem QSS knul, ejchu, já jsem QSS knul a dostal jsem další 3 stany. Rana reagovala pozdě. To je GG, to ta hra. You can win this solo. To už nemá cenu. To jako to už neporazíme, jako to by se mus, to ten, jako oni už budeme silnější. A my už jako moc velkých pár spajky nebudeme, upřímně. Tam je Shen, který tank. Je to tank, ten Shen nic udělá, jako jo. Přesto to chci otočit, já to neotočím. Oriana to už taky moc neotočí, jako no, vidíš. Je tam nějaká ta šance přes tu Orianu, přes mě to neotočíte, tak můžu akorát dávat damage, to je všechno, co můžu. Ah.
Ona celý jako QSS-ko, ale jako nevím čemu to bude. Já jsem ustal na půl hodiny, to jsem tohle. Však tak... Což já mu zruším recall. Dobře dokáže možná. Trošku. Ne, jako to, já to říkám, protože jako... Tak nejsou zrovna jako, to není zrovna jako carry team, jako já jsem neřekl, že to nemůžeme vyhrát. A ty jsme vyhráli teamfight, takže teď jako se to zase mění, že? Kokos! Fuuu! Z Jašeba Skira na ní mám, vole. I z Basis Skira na ní mám pentu už. Ah. Tak ty mi tam jako dobře nalozili. Vicky, dobře jsi to zahrál, dobře jsi to zahrál. Moje vejna ikonka, hoku, to je vejna síla. Načetá to, načetá to. GG support, vyhrál to support. Počkej, co? Počkej. Ne, ne. Já jsem se vrch dvojice. Já jsem skeparák. Půjče. Oh. Nula. Výhra, postup do stříbrné 2, prosím pěkně. Díko, kost.